nezdechne to, jo, ta blbost. Že bychom tady mohli aj z huláka dolů na pindulu přímo. Myslíš, že ne? No tam se dá tou klikaticou. My jsme to běželi s Jirkou a s Radkem. Jako já si myslím, že by to mohlo jít. Nevím. Já tu je to místo na kempování. Aha. Jo, to se jede tam luky, tam dole, tam a doleva. Víš nebo nevíš? Jako, hele, my jsme to tady dolů běželi s Jirkou. A myslím si, že to nebyl zase takový jako ultra šit. Ty vole, já jsem to nezapl. Kurva. Nejebne.
Hlavně, že se mi zapne autopauza. Má tady dolů a doleva. Vy jste to běželi kudy? Tady dolů? Tu je normální běžecká, jako pinduli, ale potom... Já tam není žádná drťárna, jako podle mě větší. Já jako, nevím, spíš, že víš co, jde o to, jestli to musíme zhulakat až tam dolů. Jestli tam jako je nějaký pěkný sjezd. Protože tam to... Tady mi šlo jenom o to dojet na pinduli. Ocuj? Jo. A ne po té běžecké, protože ta běžecká tam je tolik listí a nevíš, po čem jedeš a je to tak strmé, že to nechci jet. Počkej. To ani já nechci jet, protože vím, že to je nahoru.